Krásný den, ahoj. Je tu Miláček, podcast o intimitě a sexu, který neoťukává věci jednoduše jen tak na povrchu, ale zavrtává se pěkně do hloubky. A dneska to bude pro hodně bystré hlavičky, protože se budeme vrtat v hlavě. Těm z vás, které sexualita zajímá, nemusím vysvětlovat, že nejdůležitější sexuální orgán je mozek. Jenže zároveň bezpočet, hlavně žen, trápí, že takzvaně neumí při sexu vypnout hlavu. Takže tu máme zdánlivě neřešitelné dilema. Být v hlavě či nebýt? Právě tohle dilema se s vámi dneska pokusím rozlousknout. Přidám příběhy z mé koučovací praxe, no a taky tipy, jak si poradit v obdobné situaci, pokud je to pochopitelně vaše téma. Během podcastu mrknem na to, jak vypnout hlavu a uvolnit se, když vám v tom brání sebekontrola, perfekcionismus a snaha podat skvělý výkon v domácí olympiádě sexu. Zjistíte, proč je dobré to dělat v 1 hodinu v noci a jaký mind hack vám zaručeně pomůže. Ujasníme si, že cvičení pro lámu a pro lamu není to samé. Vysvětlíme si, jak fungují kotvy, ne kotvičník, kotvy. A hlavně objevíte, proč je rada musíš přitom vypnout hlavu totální nesmysl. Jsem sexkoučka Gája, 16 let pomáhám klientům zlepšit vztahy a sex a můžete se spolehnout, že to, o čem s vámi teď mluvím, je testováno na lidech. Jakákoliv podobnost s vámi a vaším životem je ovšem čistě náhodná. Ale tak trošku doufám, že vám to pomůže právě proto, že se v tom najdete. Takže jdeme bořit mýtus, musíš při sexu vypnout hlavu, protože je tu pár věcí, které mi teda hlava fakt nebere. Jedno z nejčastějších témat, se kterým se potýkám na sezení u klientů v kratších i dlouhodobých vztazích, je téma asi se nějak neumím uvolnit, nejde mi to. Myslím, že je to celé nejspíš v hlavě. Často, zejména od klientek, slyším věty následujícího typu. Třeba, já vlastně ani nevím, jestli se tohle vůbec dá naučit. Abych nebyla v hlavě a dokázala se uvolnit. Ale fakt myslím, že je to celé v hlavě. Že tam je nějaký blok, že toho nejsem schopná, že mi to nepůjde. Mám pocit, že musím být do toho druhého zamilovaná, aby to prostě celé fungovalo. Za ty roky jsem se možná už smířila s tím, že to nejde a ani nepůjde. Dobře, tak je tu pochopitelně varianta, že vám z nějakého důvodu vyhovuje setrvat v pocitu smíření s tím, že už to prostě nejspíš nikdy nepůjde, leda, že byste se prostě s partnerem nebo s partnerkou rozešli. A v tom případě vás nějak samozřejmě lámat nebudu. Spíš je dobré se možná zeptat, co vám tohle smíření se situací přináší důležitého. Proč je to pro vás důležité? Důvody, proč v tom setrvat, mohou být různé, třeba i existenční. Možná se při vzrušení se svým protějškem nedokážete uvolnit, ale holt jste na něm třeba životně závislí. Nebo prostě nechcete rozchod kvůli rodině, dětem. Nebo to může být tak prosté, že neumíte řešit konflikty. Nechcete se s tím druhým hádat, protože hádky u vás nikam nevedou. Nebo vedou spíš k destrukci vztahu. A jiný druh konfrontace, tedy jako dialogu o důležitých věcech, na kterých se s partnerem neshodnete, jste se během života holt nenaučili. Tady lidé obvykle říkají, OK, já se nerad hádám, obzvlášť s lidma, na kterých mi záleží, takže raději zkousnu jazyk a mlčím. Tohle je v podstatě vyhýbání se přímé konfrontaci. Pokud používáte při řešení neshod ve vztahu tenhle recept, bohužel to nepovede k oboustrannému rozvoji partnerů a ani vztahu. A ani tím neuvaříte řešení, které je pro oba partnery variantou win-win. Tedy jako řešení, které bude výhrou pro obě dvě strany. Mnohem pravděpodobněji to povede k jiným 2 věcem. Za prvé, vyhýbání se konfliktu jde ruku v ruce s potlačováním vlastních potřeb. Když jsou to ale důležité potřeby, tak si pak stejně jeden každý v tom vztahu hledá na vlastní pěst řešení tak nějak jako sám pro sebe. A tohle řešení pak rozhodně není win-win. Spíš je to win-lose, čili výhra pro jednoho a prohra pro toho druhého. No a druhá věc, která často vzniká při vyhýbání se hádkám a potlačování vlastních potřeb, je nahromaděná frustrace, deprivace, hněv a někdy i agrese. Takový jedinec si pak tuhle jakoby nahromaděnou agresi bude chtít někde vybít, že jo? A zase si to bude takzvaně řešit sám.
chápete, kam tím mířím asi, že jo? Ale to jsme trošku odbočili od tématu, jak nebýt při sexu v hlavě. Takže zpátky k hlavnímu tématu tohoto podcastu. A já bych se teď vrátila k tomu, jak takzvaně vypnout hlavu, pokud s tím něco chcete dělat a máte chuť některé věci změnit. Ve většině rozhovorů, které jsem na tohle téma s lidmi ve své praxi vedla, je naprosto zřejmé, že když nevíme, co s tím, připadáme si divně. Nevíme, co s tím a tápeme. Jenže ono je to tak, že většina lidí v sexu nechce a hlavně ani neumí tápat. Nechceme nevědět a neumět. Nevědět a neumět sexu nám připadá nepřirozené a nenormální. Tápání, nevědění a nedostatek chybějících dovedností v podstatě považujeme za nějaký vnitřní defekt. Náš vlastní defekt, jo? Chybu v našem přirozeném matrixu. No a příčinu pochopitelně hledáme zpravidla v naší psychice. Jako kdyby existoval nějaký jako klastr myšlenek, které když nějakým způsobem odblokujeme, tak z nás ta kletba spadne a naše sexualita bude fungovat zas jako po drátkách. Tohle, co jsem teď zmínila, to je fakt obří mýtus. Já mu říkám pudový pohled na sexualitu. Takže můžeme říct, že to je pudový mýtus. A jako takový je to kravina, je to blbost. Pro někoho bohužel, pro někoho naštěstí. V každém případě tenhle mýtus je nesmysl a vy se mě můžete ptát, jak to víš? No, protože když tomu chcete dát trošku úsilí a máte vůli se naučit nové dovednosti, tak tenhle takzvaný blok prostě zmizí. Aniž byste se jim vůbec museli zabývat a nějak ho složitě rozpitvávat třeba 2 roky se svým psychoterapeutem. Nic proti, sorry. Jenom prostě praxe je praxe, no. Takže ono to může trvat kratší dobu a stačí se zaměřit trochu jiným směrem. Pojďme si teď říct něco o podstatě problému, který ve společnosti pojmenováváme, a my jsme si ho tak vlastně jako olejblovali, že jo? Takže obecně to pojmenováváme jako krabičku s názvem Je to celé v hlavě. Potřebujeme vědět, jak s touhle krabičkou manipulovat. Kdyby k tomu měl být za mě nějaký návod, třeba jako s IKEA panáčkem, jo, jasně, mám asi trošku autistický mozek, ale zatím u mě dobrý, jo. Dobře, takže v první řadě si potřebujeme lépe prohlédnout, co v té krabičce s cedulkou Je to celé v hlavě vlastně je. Tady mám pár výhrad, jo, k tomu obsahu a k tomu, jak ten obsah pojímáme. Ty výhrady samozřejmě zase vyplývají z mojí praxe. Já fakt nechci nějak jako rozporovat, že ty věci nejsou v hlavě. Je naopak, jo. Problém s notoricky známou větou nejspíš je to celé v hlavě je ale následující. Teda můj problém s touhle větou je, že způsob, jak jsme si zvykli používat tuhle hlášku napříč společností, naznačuje, že by to v podstatě v té hlavě být jako nemělo. Jo? Že to není nějak jako přirozené, když to tam je, že když u sexu moc přemýšlíme, generujeme nějaké myšlenky a takzvaně zbytečně zapojujeme hlavu, tak je to vlastně škodlivé. Škodí to vzrušení, škodí to vztahu, lásce, polaritě a energiím, no těm obzvlášť, jo. Jako v podstatě spousta lidí přemýšlí tak, že nejlepší je hlavu do vzrušení raději vůbec netahat, protože tam může napáchat mnohem víc škody než užitku. Teď mi fakt promiňte následující větu, ale sem se naprosto perfektně hodí výraz mozek tupé březí krávy, jako optimální nastavení pro skvělý sex. Já jako vystudovaný biolog a imunolog se pěkně prosím tady omlouvám všem kravám a kravičkám, obzvláště těm březím. Jenom jsem se pokusila na ustáleném lidovém rčení ilustrovat, jak vypadá ideální mindset pro skvělý sex v příběhu Je to celé v hlavě. Teda mindset hlavně pro ženy. Tak trošku to působí, jako by ty myšlenky byly schopné vyplašit bez tak už velmi plaché vzrušení a zahnat ho kamsi do neprostupných hlubin erotického pralesa. Někam, odkud už to vzrušení obtížně vydolujeme a nejde ho najít ani s výpravou vedenou Indiana Jones. No dobře, jsem si trošku zafantazírovala. Ale jak jsem zmínila, souvisí to s představou, že sexualita funguje hlavně díky pudům. Jo? Že příroda, pokud se jí do toho nějak nevhodně nemontuje, dokáže vytvořit naše vzrušení sama od sebe a nestojí to žádné úsilí.
prostě magic. Nejlépe to funguje samo od sebe. A tělo je v téhle představě ta nejpřírodnější a nejpřirozenější část, kde přirozeně, jak jinak, vznikají pocity vzrušení. Tělo je v podstatě generuje automaticky, bez nějaké námahy. No a někde na dně té krabičky s cedulkou možná je to celé v hlavě, najdete mimo jiné i tohle přesvědčení. Zatímco tělo je součástí přírody a je v sexu správně, hlava a mysl ne. No, osobně tenhle koncept mi připadá jako pěkně šibnutá ezoterní ptákovina. Jo? Já si v podstatě naopak myslím, že lidská mysl a myšlenky, které generuje, nejsou o nic méně přírodní, přirozené a tak nějak bio, než náš žaludek a kyselina chlorovodíková v něm, nebo třeba než naše střeva a jejich mikrobiom, který, jak už dnes velmi dobře víme, do velké míry ovlivňuje i naší psychiku. Takže tohle všechno je biologie, je to příroda, i myšlenky, i tělo. Takže jo, za mě naše hlava je rozhodně součástí přírody. Té samé přírody, která generuje vzrušení v našem těle. Ještě jednou, jo? Naše hlava je součástí té samé přírody, která generuje vzrušení v našem těle. To tedy za prvé, jo? Trošku to teď zkusíme v té krabičce s názvem Všechno je to v hlavě přerovnat, jo? Protože je tady druhá věc. Jasně, je to celý v hlavě, ale jak já s oblibou říkám svým klientům, ono je to tam jinak, než se domníváme. Když víte, jak hlava a mozek opravdu fungují při vzrušení a jste ochotni tyhle informace přijmout za své, protože jako ne každý je ochotný to tak nějak vstřebat, že jo? Ale když to vstřebáte, tak vám dojde, jak je představa, že se hlava zbytečně plete do vzrušení tak nějak jako dětinsky nezralá. Upřímně, mně taky trvalo pár desítek let, než mi to došlo. Takže prostě je to cesta, vývoj, no. A jako člověk klidně může celý život setrvat v přesvědčení, že mozek je nehodným narušitelem posvátného procesu vzrušení rodícího se v těle. Za mě je to prostě kravina. Takže jestli se vám při poslechu mých vět tady jak si otevírá, co si v kapse, to si doplňte sami. Nemusíte se mnou souhlasit, ale má smysl, abyste z důvodu zachování vlastní integrity přeladili svá ouška na ezoternější nebo vám bližší vlny. Protože já se tady rozhodně nezastavím. Naopak, začneme to studovat mnohem víc do hloubky a podíváme se tomu na zoubky. Ono, když to celé začnete studovat trochu víc do hloubky, v podstatě zjistíte, že hlava a hlavně mozek jsou naprosto přirozeně nedílnou součástí procesu vzrušování, že bez nich by to v podstatě vůbec nešlo. Takže, abyste se mohli vzrušit, je naopak velmi žádoucí, aby to celé bylo v hlavě. No ale ne jako tlupa nějakých neposlušných opiček, tedy myšlenek, které si dělají, co chtějí, ale naopak jako nějaký koncentrovaný paprsek pozornosti, nějaký směr fokusování, díky kterému ale můžete aktivovat určité části svého mozku víc a jiné, ty prudící a ukecané, naopak trošku víc utlumit. No a to je cíl, že jo? No a teď je vlastně na místě si říct, proč celý ten přístup musím vypnout hlavu v podstatě nefunguje. Proč je to blbost. Ono v praxi se obvykle pokoušíte v podstatě vypnout něco, co dost dobře při vzrušení vypnout ani nejde. A způsoby, jak to děláte, jenom víc a víc zapojují tu ukecanější část mysli a tlumí aktivitu té vzrušivé části mysli, kterou bychom potřebovali nechat zapojenou. Takže s tím se potřebujete naučit zacházet tak nějak vědomě a cíleně, tak aby se váš mozek při vzrušení zapojoval efektivně. Lidsky řečeno, aby činnost vašeho mozku vedla ke zvýšení vzrušení a ne k jeho snížení, což obvykle děláme. No, jenže jak se má člověk vědomě a cíleně naučit zacházet s něčím, o čem ostatní říkají, že to máte vypnout? To mi pochopitelně hlava nebere. Vám jo? Takže úplně jednoduše a stručně vyprdněte se na vypínání hlavy. Úplně na to zapomeňte.
A taky si vybudněte na to, jestli je to v hlavě, v patě nebo v podbřišku. Ono je obecně dobré na to jít přes všímavost, něco, čemu se říká mindfulness. Já jsem na to udělala celý mindfulness výcvik o 10 lekcích, který najdete v mé online škole, ale tady si společně řekneme alespoň pár hints, nějakých jako postřehů, nástřelů, které můžete používat klidně hned. Řekneme si, kam zaměřit pozornost, tedy myslím pozornost vaší mysli, co vám nejspíš v sexu chybí a co v něm naopak přebývá a proč to dopadá tak, jak to dopadá. A taky, jak si nastavit hlavu, aby to celé vlastně mohlo fungovat. Takový mind hack. Jste ready? Takže první krok mind hack je